Intersonic uvádí Hříšný tanec. Co ty? Ty by ses nechtěla ulejt z místních radovánek? Johnny. To není špatný nápad. To byl jen vtip, Billy. Hejbat se umí. Sylvie, Ano, baby. jak voláš na svého miláčka? Ke mně, miláčku. A když neodpovídá? O, miláčku. A když pořád neodpovídá? Řeknu prostě jen... Baby nebude sedět v koutě. Pojď. Now I had the time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. 'Cause I had the time of my life, and I